Dobrý den, vítám vás v dalším pokračování podcastu Technologie kolem nás. Tématem dnešního dílu je kybernetická bezpečnost a podíváme se hlavně na to, jak před útoky zlosinů, záškodníků a padouchů ochránit výrobní technologie. Mým dnešním hostem je kolega Miroslav Kuric, konzultant pro digitalizaci průmyslu, odborník na kybernetickou bezpečnost ve výrobě a bojovník na světlé straně síly. Vítejte! Dobrý den! Pojďme se podívat na kybernetickou bezpečnost trošku ze široká. Když se o ní začalo mluvit, tak si všichni představili hlavně počítačový virus. Teprve později si uvědomili, že heknout se dá třeba i mobil, chytrá domácnost i řada dalších zařízení. Překvapení byly třeba v náchodě, kde jim na podzim hekli systém minerálek na kolonádě a tři dny netekla voda. Co všechno je v ohrožení? No, vzhledem k tomu, jakým způsobem žijeme naše životy a kde všude jsou různé zařízení, které nám pomáhají k životu, tak v dnešní době prakticky se dá heknout cokoliv. Vy jste odborník na tzv. výrobní zařízení. Co třeba do té ohrožené kategorie u výrobních zařízení patří? No já bych to, tu otázku postavil naopak. E, můžeme říct, že co není ohroženo, je to, co není připojeno do sítě a kde je velmi těžké se dostat a ten zbytek v ohrožení je. To znamená, že dneska už skoro všechno. Je to tak. Na tuhle situaci patrně reaguje i Evropská směrnice NIS 2, která má vstoupit v platnost na podzim letošního roku, která se zaobírá i výrobními zařízeními. Řekl byste třeba v krátkosti, o čem je směrnice NIS 2? Tak směrnice NIS 2 vychází z principu zabezpečení výroby jako služby. To znamená, definuje výrobu jako regulovanou službu pro veřejnost, Čili vyrábím třeba motorové vozidla, nebo vyrábím nějaké zařízení, lékařské přístroje, nebo vyrábím potraviny a nápoje. Naše oblíbené pivovary jsou v tom zahrnuty, například. Takže ta norma definuje tu výrobu jako regulovanou službu, a tu regulovanou službu je potřeba chránit před kybernetickými útoky. To, že dosud ty služby nebo ta výroba nebyla takovým způsobem chráněna, nebyl na to důraz, nebyly tam dány investice a určité technologické opatření, tak to reflektuje právě ta směrnice NIS 2, která požaduje po i výrobcích a výrobních podnicích určité standardy v kybernetické bezpečnosti, respektive požaduje, aby se i vedení společnosti a celá firma kybernetickou bezpečností vůbec zabývaly. Hraje nějakou roli velikost firmy nebo v tomhle případě se to týká všech? Určitou roli velikost firmy hraje, nicméně je to definováno tak, že je tam limit 50 zaměstnanců a nahoru, čili v, praktické, v praktickém pohledu se to týká každé výrobní firmy, pokud to není výroba na koleni pomocí několika lidí. Když bychom se na tu směrnici NIS 2 podívali trošku obšírněji, co jsou základní principy, které budou muset firmy dodržovat? Základní princip je věnovat se kybernetické bezpečnosti, to znamená jmenovat jednotlivé odpovídající pracovníky za jiska bezpečnosti, tam jsou taksativně vyjmenováni, kteří to mají být a jaké mají mít role. A dále řídit rizika vlastně kybernetické hrozby. To znamená, já mám svoji službu, mám svoji výrobu, něco vyrábím a měl bych si udělat analýzu, kde všude je možné na mě zautočit a jakým způsobem se já proti tomu budu bránit. Jakou roli v celé té nové směrnici a ve vztahu k výrobním firmám hraje Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost, takzvaný NUKIP? Tak úřad, Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost je vlastně garantem národní transpozice, národního zákona té evropské směrnice. Evropská směrnice vlastně dává za úkol implementovat ty jednotlivé prvky z té směrnice do národních zákonů. A u nás v České republice je to právě Nukip, který to, který to implementuje a je garantem toho nového zákona. Jste zmiňoval, že ta směrnice se bude hodně týkat výrobních závodů a výrobních podniků, když si to už jen představím, že většina z nich už určitě nějaké kroky v oblasti kybernetické bezpečnosti udělala. Určitě mají nějakým způsobem IT infrastrukturu zabezpečenou. Jaké změny ta směrnice přináší pro výrobní firmy, které už IT stránku mají vyřešenou? Tak podle mého názoru je právě většina výrobních firm zaměřená na, na tu IT část, čili mají zabezpečenou takové ty klasické kancelářské situace plus serverové aplikace, které řeší například nákup nebo skladové hospodářství a podobně. Nicméně velká změna přináší ta směrnice v oblasti OT, Operations Technology, to znamená přímo v řízení té výroby. Samozřejmě výroba není řízená, Ručně nebo nějakým mechanickým prvkem, všechno je to řízeno elektronicky a ty zařízení také mohou být napadena. Čili ta novinka nebo ta, ta změna, praktická změna, která z toho vychází, je, že výrobní firmy se budou muset zaměřit i na ochranu no vlastně řízení výroby, čili té OT světa. Když bychom se na ten svět OT podívali a srovnali ho se světem IT, v čem se liší? prvním pohledu tam žádný v podstatě rozdíl není. U obou dvou oblastí máme nějaké výpočetní prostředky, které provádějí nějakou činnost, ale když půjdeme více do detailu, tak ty rozdíly jsou poměrně výrazné. Mohu uvést tři hlavní. První z nich je vlastně nutnost provozu 365 dní v roce 24-7, kdy vlastně máme různé provozy, které vyžadují a kontinuální dohled a kontinuální řízení. Příkladem můžou být sklárny, kde ta tavba skla se vlastně nedá zastavit. V okamžiku, kdy se zastaví, tak nám zatuhne pec a můžete ji komplet celou přestavět. Čili nutnost kontinuálního provozu je jeden z výrazných eh, rozdílů. Druhým rozdílem jsou specifické jednoúčelové stroje pro řízení a různých aktivit. Buď jsou to například jednoduché CNC stroje, které jsou určené pro výrobu a obrábění materiálu, a nebo se pro řízení jednotlivých výrobních linek používají tzv. PLC, Programming Logical Controller, což jsou zařízení, které jsou určené pro řízení výroby a dodržují přesný takt. Protože vy, když máte nějaký dopravník, kde vám potom nějaké zboží, nějaký materiál, tak musíte vlastně uh, tu výrobu navázat přesně uh, jeden výrobní krok za druhým. Čili jsou to zařízení, které drží výrobní takt a nesmí, nesmí se odchýlit od určitého časového úseku. No a poslední, poslední třetí důvodem je dlouhý životní cyklus těch výrobních zařízení. Běžně ve výrobě nacházíme stroje, které jsou starší i 20 let a stále plní svoji funkci. Výroba musí jet nepřetržitě, nedá se zastavit, proč to tak je? Ty důvody můžou být různé, jednak technologické, ta výroba se nedá zastavit z nějakého technologického důvodu. Ten výrobek nebo ten následující proces nebo kvalita té výroby, by nebyla dodržena, pokud by došlo k zastavení výroby, anebo jsou to důvody ekonomické, kdy vám třeba běží linka na výrobu aut a vy ekonomicky ji nechcete zastavit, protože potřebujete zisk. Jaký vliv má potřeba nepřetržitého provozu na kybernetickou bezpečnost? Tak zásadně se nám mění způsob práce s kybernetickou bezpečností. To, co je standardem v IT světě, a vy sami to zažíváte každý den, že se vám vlastně všechny ty prostředky, které využíváte, pravidelně aktualizují a svým způsobem vás částečně omezují v práci. Děláte nějaký dokument, najednou přijde aktualizace, která je vyžadována, vy zastavíte práci, uděláte restart a pokračujete dál v práci, tak to u kontinuální výroby a kontinuální výroby nelze realizovat. Vy vlastně nemůžete zastavit, kdy chcete tu výrobu. A proto jsou ve výrobě plánovány odstávky. U těch jednodušších situací můžou to být i týdenní cykly. U těch velkých provozů to může být jenom jednou za x let, kdy je možné udělat jakýkoliv zásah do systému. Jak, jak se to dá vyřešit? Tak samozřejmě nevyřešíte to standardními postupy, které používáte v IT světě. Je nutné respektovat specifika každé výroby a tomu upravit vlastně koncept kybernetické bezpečnosti. Čili když nejsem schopen chránit přímo ten stroj, tu výrobní linku, ten celek technologický, tak hledám způsoby, jak tu, o, jak, jak, tu ochranu vlastně udělat kolem toho systému. Čili hlídám, co se děje kolem toho systému, hlídám, co mi jde do systému, co mi jde ze systému a příslušným způsobem reaguju. Pojďme se podívat ještě kousek zpátky. Vy jste hovořil o specifikách výrobních zařízení, zmínil jste PLC, zmínil jste CNC, obráběcí centra. V čem jsou specifika těchto konkrétních specifických zařízení, která se ve výrobě často nacházejí? Tak když to vezmeme z pohledu kybernetické bezpečnosti, tak ty specifika jsou v tom, že často to bývají jednoúčelové stroje, které jsou přesně koncipovány na tu danou činnost. Tam ten výpočetní výkon není obecný, není definovaný, aby ho využíval uživatel jakýmkoliv způsobem, je určen především na řízení té výroby. Čili v okamžiku, kdy použijí nějaké prostředky, které my nějakým způsobem Vemou část toho výpočetního výkonu, tak riskuju, že mi dojde třeba k přerušení výroby nebo k nějaké, nějaké nepříjemné události. A to může být například instalací antiviru, který vlastně mi to pelcečko nezvládne utáhnout. Vy jste před chvílí mluvil o tom, že se dají najít kličky a bezličky a vyřešit to nějak jinak. Dá se i tahle situace nějak jinak vyřešit? Samozřejmě stejným způsobem, čili chráníme okolí toho, toho, toho řídícího systému a díváme se, co se děje okolo. Ona vlastně, ta kybernetická ochrana z toho pohledu, který my prosazujeme, je více vrstva obrana. Říkáme tomu hloubková obrana, kdy cílem není udělat několik jednoduchých opatření, ale mít celou řadu opatření vlastně v líních, kdy ten útočník vlastně musí prolomovat jednotlivé linie, až se teprve dostane k tomu místu, kde má možnost zaútočit a udělat nějakou škodu. Vy jste jako třetí bod uváděl věk těch jednotlivých zařízení. Představuju si, že to asi nebudou parní stroje s transmisemi. Jak mohou být ty stroje třeba staré? Tak e, viděl jsem i v provozu staré e, stroje staré skoro jako ty parní stroje. Bylo to e, především o, v oblasti řekněme, výroby stavebních materiálů, kde ty stroje skutečně vydrží desítky, skoro i stovky let e, ve funkci. Ale obvykle se bavíme řekněme, v horizontu 10-20 let, kdy ty, kdy ty stroje už e, třeba e, ani neexistuje výrobce, který, který je dodával. A nebo pracují na systémech, které už prakticky nikdo nezná. A předpokládám, že způsob obrany i v tomhle případě bude více vrství. Rozhodně ano. Tam je zase nutné nezaměřit se jenom na ten konkrétní stroj, ale vzít to komplexně a spíš než stroj. Tak si uvědomit, co ten stroj dělá, jakou má funkci, jaké má bezpečnostní, jaká je bezpečnostní situace toho stroje a zakomponovat vlastně tohle do celkového konceptu kybernetické bezpečnosti. My jsme se teď hodně bavili o té technické stránce. Pojďme se trošičku vrátit k té směrnici NIS 2. Pojďme se podívat, co třeba mohou dělat firmy, které dneska zjistí, že i na ně se tahle legislativa bude vztahovat a musí něco podniknout, co by měli udělat. Tak ten postup je relativně jednoduchý. První v prvním kroku je potřeba začít se celé věci věnovat, třeba si ji nastudovat nějaké materiály k té normě. Mimochodem, Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost má velmi dobré stránky s vysvětlením celé té problematiky. V druhém kroku je potřeba udělat si rozdílovou analýzu, to znamená zjistit, co je potřeba z hlediska normy a kde v tuto chvíli ta firma se nachází. No a v třetím kroku začít pracovat na odstranění všech nesouladů ideálně vytvořením konceptu kybernetické bezpečnosti a jeho postupným doplňováním, udržováním a implementací do praxe. Myslíte, že může dojít k situaci, že firma zjistí, že ve vlastních řadách nemá dostatek kvalifikovaných pracovníků, aby tuhle práci udělali? Tak tato situace se stává poměrně často. V tom případě je určitě dobré se obrátit na nějakého důvěryhodného partnera, který tu firmu provede celým tím procesem a pomůže jak v té oblasti, řekněme, organizační, tak i té technické, tak i té lidské, protože Norma dává velký důraz na vzdělávání lidí. Čili najít si důvěryhodného partnera, který vám pomůže jak s tou, řekněme, organizační části, tak i s tou technickou částí. A pokud se bavíme o výrobních firmách, tak rozhodně bych doporučoval, aby ta firma měla zkušenosti s výrobou jako takovou, čili s tím OT světem. Poslední věc, kterou bych doplnil, je, bavíme se o bezpečnosti, o kybernetické bezpečnosti, čili i ten partner, se kterým potom pracujete na těch projektech, by měl být důvěrohodný a měl by mít nějaké zkušenosti v této oblasti. Tak vy jste teďka hovořil o tom, co by firmy měly dělat. Co by firmy, když zjistí, že se jich NIS 2 bude týkat, co by měly naopak nedělat? Tak určitě nedat na první dojem, protože v souvislosti s NIS 2 určitě vznikne celá řada firem, které budou konzultovat nebo nabízet konzultace v té oblasti organizační. Ale myslím si, že bude poměrně těžké najít uh, dobrého partnera i pro tu technickou oblast. To znamená dát si pozor uh, na to, aby ten partner, se kterým pracuji, byl schopen pokrýt všechno to, co potřebuji, protože na rozdíl od jiných uh, norm, uh, které vznikají z uh, téra evropské unie, tak konkrétně tato norma bude spíše techničtěji zaměřená, to znamená rozsah těch aktivit, které výrobní podniky budou muset udělat, bude víc v té technické oblasti než v té organizační. Jste hovořil o normách. Já bych vám ráda položila otázku, která se týká normy ISO 27 tisíc, protože už jsem zaslechla, že panuje názor, že kdo má ISO 27 tisíc, je ve věci NIS dva za vodou. Myslíte si, že je, nebo že by měl se připravovat na brod? Já bych byl trochu opatrný z hlediska normy ISO 27000 a rodiny, která je primárně koncipována na bezpečnost dat, čili výrobní podnik, který implementuje, no má implementováno tuto normu, ještě nemusí kompletně být ve shodě se směrnicí NIS 2. Spíše bych se podíval na normu IEC 62443, což je norma která vychází z principu hlídání kritické infrastruktury. Nicméně, pokud výrobní podnik již má normu ISO 27000, tak má rozhodně dobrý startovací bod pro implementaci všech opatření NIS 2. My se teďka hodně bavíme o těch normách a o těch požadavcích. Myslíte si, že směrnice NIS 2 bude mít pro firmy konkrétní přínos, a nebo je to spíš byrokratická záležitost, kterou je potřeba nějak přetrpět a věnovat se své práci? Tak tady jsem trošku, řekněme, půl na půl. Určitě ta norma má dobrou myšlenku, dobrý základ, pracovat na kybernetické bezpečnosti, která dosud byla, byla ve výrobních podnicích poměrně opomíjena. Souvisí to také s určitým trendem propojovat výrobní zařízení. V dnešní době málo kdy se dostane výrobní firma do situace, že má dodavatele, který je ochoten jezdit na pravidelný servis na linku přímo do výrobních podniků. Řada dodavatelů už v dnešní době požaduje vzdálený přístup, čili výrobní technologie se propojují do toho IT světa a samozřejmě stávající se, stávají se zranitelním. Čili ta norma přichází ve správný no, moment, protože dává důraz na to, aby i výrobní technologie byly nějakým způsobem chráněny z hlediska kybernetické bezpečnosti. Co je diskutabilní, je samozřejmě výše pokud, která je tam nastavená poměrně... Drastický. Drastickým způsobem, ano. Vy jste hovořil o tom, že se mění technologie, nastupují nové technologie, dochází k propojování, mění se i způsob servisu. Když bych se vás zeptala, která technologie oblast výroby v souvislosti s kybernetickou bezpečností v budoucnu nejvíc ovlivní, která to bude? Tak těch oblastí určitě bude hodně. Těch trendů může být celá řada, ale z mého pohledu by mohla být zajímavá oblast umělé inteligence, která se nám pomalu začíná prosazovat především na té straně útočníků. Na temné straně síly. Na temné straně síly, kdy ti útočníci mají možnost vlastně provádět ty útoky výrazně sofistikovaněji, než je tomu doposud. A zase budou nám cílit především na ten nejslabší článek kybernetické bezpečnosti, což jsou... A co my, rytíři Jedi, můžeme taky umělou inteligenci využít? Rytíři Jedi určitě umělou inteligenci mohou také využít a také ji využívají. Nicméně v této, v této hře na kočku a myš vždycky bude ta světlá strana o něco pozadu. To znamená, bude muset reagovat na nové, nové situace, nové hrozby. Nicméně jsem optimista v tom smyslu, že určitě nám umělá inteligence pomůže jak té temné straně, tak i té světlé. Čili ten věčný hon, kdo bude rychlejší, bude neustále pokračovat. My občas slýcháme nářky, že řešení a technologie kybernetické bezpečnosti, hlavně možná i procesy, jsou na obtíž, že práci zpomalují, snižují produktivitu, znepříjemňují. Co byste k tomu řekl? No je to stejný, jako když pracujete u ohně a vemete si nebo nevemete si rukavice. Je to určitá forma pojištění toho, že se vám nic nestane. Čili pokud vlastně nesouhlasíte s kybernetickou bezpečností, otravují vás ty opatření, tak je potřeba si uvědomit, že pokud by tam nebyla, tak ty důsledky by mohly být mnohem výraznější a nemuseli byste třeba pracovat vůbec. No, čili je to podobné, jako když ten kovář si veme nebo neveme tu rukavici. Buď může mít osmaženou ruku a, bude, a nebude pracovat s kladivem, anebo prostě vydrží tu rukavici a. Uchrání si svoji kůži a bude moct pracovat i dál. Naučí se pracovat v rukavicích přesně a bude tak. vědět přesně, k čemu jsou. Moje poslední otázka je možná taková trochu osobní. Je něco, co vy jako odborník na kybernetickou bezpečnost v osobním životě z pohledu kybernetické bezpečnosti zásadně neděláte, zatímco většina lidí to dělá? Tak já jako, řekněme, člověk, který má náhled v této oblasti, tak jsem poměrně paranoidní. To je první věc, která v tom digitálním světě určitě u mě panuje. Co určitě doporučuji, je striktní oddělení digitálního světa osobního a pracovního života. To znamená, pokud i máte možnost nějakým způsobem to striktně oddělit, tak... Tak je to něco, co se mi poměrně výrazně osvědčilo a co nedělám jako ostatní. Snažím se si vše nezjednodušovat, protože v tom zjednodušení je právě ta možnost pro ty útočníky využít nějakou skulinu, nějakou nepozornost a podobně a nějakým způsobem na vás zaútočit. Když uvedu příklad, například pokud používáte internetové bankovnictví, tak nikdy vlastně nezadávám adresu toho, toho, bankovního serveru a přes vyhledávač, ale vždycky si pamatuju adresu a naťukám ji ručně. Čili je to něco, co většina lidí si myslím, že nedělá a je to právě ta možnost vlastně vyměnit ten první odkaz v tom vyhledávači za nějaké podvržené stránky a, a podobně. Když to, když to vyťukáte ručně, tak máte jistotu, že jste to vyťukali správně. Mirku, moc děkuju. Opatrnosti nezbývá. Já vám přeju hodně úspěchu v boji s temnou stranou síly a těším se na setkání někdy příště. Také děkuji a nashledanou.